Čau pánové. Dneska budu ještě pokračovat v GTAčku, i když už jsem to včera dohrál. A jsem říkal, že budu vymýšlet, co budu dělat dál, respektive jakou hru budu pak hrát. Tak jsem to vymýšlel a nic jsem nevymyslel. Takže jsem si řekl, že ještě je škoda tady to hned ukončit. Protože na tom třetím ostrově jsem dlouho nepobyl, ani jsem se tady nestihl seznámit tady s těma teplákářema, no prostě tady s těma gangstrema v teplácích. Takže ještě bych si zkusil dodělat ty mise, co jsou tady v tom telefonu. Případně i ty na tom prvním ostrově, nebo na druhém. Na druhém rozhodně a na prvním myslím, že jsem je udělal. A ještě to taky čeknu. No a pak bych to teprve asi ukončil. Ještě bych potom si zkusil ukrást tank a ještě nějaký věci, protože jsem si o tom něco čet a zjistil jsem, že tank tady prostě nenajdu nikde. Jakože bych ho dostal nebo něco, ten si musím prostě ukrást. A ten si ukradnu tak, že po mně musí jít všichni policajti, všechny hvězdičky musí být žlutý. A pak začnou jezdit i tanky a já ho musím ukrást. A ten tank prej nejde zničit ničím jiným než jenom plamenometem, anebo molotovem. A nebo když mě z toho ten člověk vytáhne. Respektuje Polda. Takže co se tady děje? Obrnění dodávky. Není to načasné. Já bych si měl vzít někdy životnost, koukám, že jsem skoro mrtvý. Zajdu asi do nemocnice nejdřív ještě, než tady to půjdu dělat. No a během toho, co jsem... Já jdu blbě. Dá se tam je tudy, když se tam napojím, tady zpátky. Když se napojím. To je nějaký most, to nedá, no, já musím je tam tudy. Během toho, co jsem přemýšlel, co hrát. Mě napadlo, že já tady furt říkám, jak GTA San Andreas se mi nelíbilo. Sakra, se nic nevidím. A tak, až jsem přišel na to, že bych si ho nakonec mohl zahrát. A zjistit, jestli by se mi opravdu nelíbilo, když si ho pořádně zahraju a ne jenom 5 minut. Jenže zase se mi nechce hrát jenom samý GTAčka, že jo, to bych tady nic jiného nedělal. Takže ještě nevím, ale někdy bych si ho možná i dal. Ono bude daleko delší. Možná bych mohl začít třeba GTA 5, takhle na, jako to prostřídat všelijak, no ještě nevím, co se bude dít. Já jdu do nemocnice, to znamená tudy, dobrý. Takže uvidím. Možná bych časem dal všechny GTAčka, ať to mám za sebou. Nejhorší by bylo teda asi GTA 1, protože dvojka, ta je dobrá, to jo. Ale ta jednička, to jsem hrál poprvé na PlayStationu a ta byla teda jako dobrá, ale ten posun v obrazu a všechno, to bylo tak strašně hrozně udělaný, že... A co si z toho nejvíc pamatuju z jedničky, tak to je, že se to auto zasekávalo pod stromem. To bylo to nejvíc, nejhorší, co se tam dělo. A potom ten pohyb speciálně toho obrazu. No, ale radši bych nejdřív vymyslel něco jiného. Já jdu blbě, aby to nebylo jenom pořád samý GTAčko. Tak, tady jsem mu životnost, potom pojedu udělat tu misi. Pravděpodobně tam umřu. Jo, a tady jsem se dočet, že když vlezu do sanitky, takže mi to přidá nějakou životnost. Takže já mám 17, vlezu tam. No je to pravda, 37. A teď když tam vlezu znova, tak už mi to nepřidá. To by byla chyba. Jo. Tak toho jsem si ani nevšiml minule. To jsem sanitkou jezdil. Tak, takže teďka můžu na tu misi. A jak jsem odvážel ty auta do té garáže na prvním ostrově, tady můžu taky, tak zatím, jak byl ten jeřáb... Moment. Ne, nejde to, nejde se to, dobrý. Tak tam opravdu chtějí auta, ale já když jsem tam, jak jsem to naposled zkoušel, že jsem tam zastavil, a ono mi to nenapsalo, že tohle auto nechceme.
tak teda nevím proč, protože dřív to psalo. Ale opravdu chtějí speciální auta, a to chtějí jako třeba policejní, hasiče, sanitku, tank a tak. A když to tam odvezu, tak pak nevím, jako jestli musím nejdřív zase všechny odvíst, jako do garáže, abych si jen potom mohl brát. A nebo stačí po jednom a hned si je už můžu brát, že si tam potom vždycky to auto můžu vyzvednout. Takže to taky vyzkouším. Tank tam sice asi nedovezu, ale ke konci, až mě zabijou, já stejně asi nemám teďka moc nějaký zbraně, tak bych mohl taky zkusit tady nalákat armádu a vzít si tank. Ale teďka jdu tady na tu vedlejší misi. Tudy se tam nedostanu, tohle je jednosměrná cesta jenom ven. Takže já to tady, tam všude to zeď. Dědek překážel. Se odvírá garáž, jenom jedu okolo. Tady. Tady se něco děje. Sem stoupnu. Radši do cesty. Tak to jsem si stoupl do cesty. No já pojedu tamhle přes ten kopec. Buginy 4. No to je tohle. A cože mám dělat? Pokud najdeš do kol dodávky, roc bugina vybuchne. Pokud se dostaneš do sahu, vybuchne to, jasně. Autíčko. Kontrolem to můžu odprásknout. Jo, já to mám na mapě, kam je dobrý. Tak jedu podle mapy. To jsem mohl je taky přes ten skokánek. Ale zrovna nic nejede. Tak je to. Musím to zakřik. No, takže tudy ne. Není to na čas. No to není na čas. No tak to je klídek. To je v pohodičce. Snad. Jo, počkej, oni ty auta jezdí. Jsem myslel, že čekají na smrt. A ono jede dole. No, tak jedu dobře. A taky musím vyzkoušet ukrát gangsterský auto, který má speciální pérování. To musím taky zkusit. A něco mi to říká, takže to jsem asi zkoušel, když jsem to kdysi hrál. Takže další. Když to není na čas, tak to je v pohodě. Jestli oni někam neodjedou teda. Jestli tady budou jezdit nekonečně dlouho. Tohle je docela daleko. A už. Jo, ono jede zase pod tím někde. Nebo to je tohle. To není. On jede pod tím. Tak to já jedu blbě. Já to musím střihnout tady dolů. Jinak bych se tady nevymotal. No jo, už je to tady. Tak. A poslední. No jinak jsem se díval, ještě jsem si četl o tom příběhu, protože mi to přišlo tak rychle ukončení. A opravdu, tam je ta Misty, myslím, byla ta ženská, kterou jsem zachránil. Tak to je ta, kterou jsem nejdřív vez do toho klubu na prvním ostrově. Ale to někde, kdo ví kde. Daleko. Jak si tam šla zatancovat. Potom mě varovala proti tomu dědkovi, že mě chtěl vlákat do pasti. A třetí věc, bylo tady to, když jsem jí zachránil a ona mi hned skočila kolem krku, že mě miluje. To šlo jako rychle, ale mně to přišlo jako, že jsem přeskočil nějakých x misí, ale opravdu to takhle bylo. Ale tohle je nějaký divný, to já musím až na druhou stranu a tam mi to určitě nevystačí. To mi určitě bouchne. To jsem měl jet asi nějakou jinou stranou, bych řekl. Uvidím. A radili tam, jak se má dělat ta poslední mise. Nevím teda, jako odkud to vzali, ale že cestou si mám vzít odstřelovačku, jak jsem říkal, že to ale nejde stihnout. Nevím teda kde. Ale když se dělají třeba mise s policajtama, tak když se udělá 10 misí, tak u baráčku se mi objeví jedna vesta, vlastně brnění. Myslím. Jo. A maximálně tam můžu mít dvoje brnění a to jsem všechno, to jsem vůbec tohle já nedělal. A pak když se dělají mise
Nebo ne, pak když se sbírají ty balíčky, já nevím, kolik jich mám, já se podívám schválně, kolik jich mám. Statistiky. Tak kolik mám balíčků. Dokončeno 50%, misí, dokončeno výtržnosti, balíčků 18. Za každých 10 balíčků se mi u baráčků objeví zbraň. Já tam mám teďka v pořád, nebo celou hru jsem tam měl jenom baseballku, protože jsem našel 18 balíčků. Že? Takže když najdu ještě dva, tak se mi tam objeví nějaká zbraň. To autíčko furt jede, takže dobrý, má velký dosah. Kdybych sbíral hodně balíky, tak bych měl lepší zbraně. Mám takový dojem, že nabourám do něčeho jiného, než stihnu najít tady to auto. Kam ono? Ono je dole někde. Dostanu se tudy dolů. To jsem se mohl dostat sem a nemusel jsem tady blbnout. Já se potřebuji dostat. Sakra. Dole je tam silnice. Nějaká blbost. Mám radši přímo k tomu. Něco, že bych to tam střihnul? To se zabiju. Já to vemu tady po skále dolů. No nevemu, tady tu se nedá. Já se musím dostat nějak do... A nebo já to risknu. Ježišmarja, jsem na obrubníku. Já nic nevidím, tady nejde ani koukat doleva doprava. Ani dozadu. No tam je to auto. Ne. Prosím. Dobrý. Kde? Za mnou. Sakra, jsem ho podjel. To je vymakaný, že to nebere ani kolizi celého toho auta, ale jednotlivý kola. No, to je dobrý, on jsem ho málem netrefil. 10 000, co jsem to dostal? Nejde nějaký speciální auto. Vypadá, že ne. Občas v těch misích totiž se jezdí se speciálníma autama, který tam potom už nejsou. Že bych si to uložil? Ne, já jedu rovnou k dalšímu. Vůbec nevím, co mám za zbraně, se musím podívat. Myslím, že nic moc. Ale co to je za dodávky? Nejsou to gangsterské dodávky. Jsou? Jsou tam ty teplákáři. Červený teplákář, modrý teplákář. No jo. Tak, co pak bude teď? Blázen! On chce, abych mu odjel s bombou. A ještě na čas. A ještě tady nemám připravený žádný auto, pojedu tím letím. A já to musím si tudy. Zase bych jel blbě. Nebo... Jo. Nebo ne. Já jedu blbě už teď. To jsem si moc nepomohl teda. No. Tak jsem jel úplně tou nejdelší cestou, jakou se odsaď dá jet. Hned u odbočky jsem jel na druhou stranu. Tak tohle ještě delší cesta nešlo. Mrtvolný auto si vemu. Všechny tady překážej. Minuta pryč, já jsem ještě nevyjel. To bych chtěl nějak restartnout, jenže. Dejte mi aspoň lepší auto, tohle možná pojede líp trošku. No jenom možná. Hmm.
jsem si mohl nechat tamto, vypadá to, že je to úplně stejný. Tady to je nějaký rychlejší. Já ještě můžu zbalit prostitutku, to musím taky vyzkoušet. Ale tady ty všechny vychytávky, ty bych asi si prošel, nebo všechny ne, většinu. A střelit do měsíce potřebuju. Bych si prošel někdy, sakra, co se tady kecám, a on je to úplně někde jen, tak to je úplně zkažená mise tohleto. No, tam je rychlý auto. Teďka zkusím jenom pár tady těch misí, tudy se tam nedá, nebo dá. Zkusím zajet tudy. A příště, nebo ještě jindy bych si prošel ty vychytávky všelijaký, co se tady dá dělat. A nebo bych je možná mohl průběžně tady objevovat, ale si na všechny nespomenu, to bych se musel někam od někud číst. Staň se do garáže a dej pozor, abych to nepoškodil. No to už tam nedostanu, ať je to kde je, teď jsem tady... No tak, aspoň jsem to ukončil dřív, no. Nech se tady trápit, ani to nestihnou, takže znova. Ani jsem se nepodíval, co jsem měl za zbraně. Takže mi nevadí, že jsem o ně přišel. Navíc tady si je hned za rohem můžu vzít a já je nechci, asi prostě dojedu pro tu misi. A normálně krátkým směrem, tím nejkratším, vyjedu. Já musím to auto udělat, to je úplně jednoduchý. Musím na druhou stranu tudy. Tady se stane nehoda, jak je tady hodně aut. Vždyť on tam skočil sám, já jsem viděl, jak se normálně rozhod, že mi skočí pod kola, odrazil se a můžu za to já, no. No, tak řidič má všechno předvídat, ale jako tohle předvídat, to teda nevím. Já jsem se mohl tady skutálet přesto, než to tady takhle obcházet, objíždět. Pěkný auta tady jezdí. Slyš to jemu takhle rovně? Tak když člověk chce, tak má v cestě billboard. A ještě skončí na střeše. Přeskoč to. To takhle slidnu dolů. Co se to tady dělo? Dej to sem. Peníze. Prostě mrtvola. Já za to nemůžu. Ale potřebuji nějaký auto, protože ještě je to daleko. Hele, zrovna gangsterská dodávka. Ta pojede dobře. No. Ta je nadupaná. Uf, poldové si nevšimli. Dobrý. Takže tady musí ten nahoru. Ne okolo, všelijak. Jsi to připravím. Tak. Zdravím Honzise. Už si to přejel, no, taky jsem si všiml, ale ono to nikam nevedlo, už jsem byl stejně pomalu, už jsem tady blbnul, 2 minuty jsem ztratil, teďka se na to musím soustředit, nedělat blbosti. Takhle to objedu normálně po silnici, vyzvednu si to normálně. Nebudu skákat ani tady přes ten skokánek asi, radši. Nebo jo. Minule mi to vyšlo, tak já to nevím. Zase, nesmím se zase moc bát. Tak. A teď, opatrně. Opatrně s hodně rychlým autem. Infernus. Tohle auto má prý speciální schopnost. Nevím, jestli každý, anebo jenom v té jedné speciální misi. Tak já zase budu kecat a pojedu někam úplně jinam, kam nemám. Tak má speciální schopnost, že má zamykací dveře. A když do toho nějak speciálně vlezu, tak mě z nich nevytáhne ani policajt. Nebo ne speciálně vlezu, normálně. Ale pak když vylezu, tak už se do toho nedostanu ani já, takže to asi bude nějaká speciální verze tohohle Infernusu. Kdybych mohl jet tunelem, jenže ten je moc těsnej, tam nepojedu s tímhle. Jdu tady tudy, když to tady neznám. Já jsem tam asi měl jet. Já tam radši zajedu.
To je určitě udělaný tak, že tam mám zajet, protože to je nejbližší cesta, jen kdybych to stejně nestihl. Já tam nedojedu živej, já to vím, já to vím. Měte. A navíc, tak jak tady bude rozdvojka, tak já nevím, kam mám zahnout. Tam, doprava? Asi ne, pojedu rovně. Podle mapy to vypadá rovně, ale to vždycky... Jeď rovně. To vždycky neznamená, že mám jít rovně. Protože se to všelijak kroutí, ale zatím to vypadá celkem dobře. No, tady začíná zácpa. Dobrý. Že se mi zdá, že jedu na můj vkus nějak moc pomalu. Kor, když mě tam ten blbec vjede. Aha, já tam tamhle ukazatel zničení. No a teďka mám jet kam? Rovně nebo doprava? To je doprava asi. To je asi chyba. Já to doprava nevím. Už jsem skoro k vybouchnutí připravený. To pojedu k Osumbalovi, ne? Ke starýmu kámošovi. Už nevím, co mi to říkalo ta mise, jsem to moc nevnímal. Sakra, tolik aut. Ne. Vede to někam. Asi jinam. Sakra, oni do mě budou střílet. Mám ještě dost času. Takže jestli mě tady někdo neodpráskne pistolí. Já se tam špatně uhnul. A? Taková úzká garáž. Že by? Co je? Proč se mám vrátit do auta? Já mám... Jo, ono mě to tam zavře. Dobře. Nech auto opravit. Ale už tak, že už nevybouchne. Už jsem odmontoval bombu. Teď ho opravit. To je v pohodě. Jenom to nesmím zničit, takže taky opatrně. Ještě by mi to chytlo. To vemu asi tady přes díry. Po chodníku, ten děravej není. Tady to vemu s kratkou, to už znám, neoblíbená. Ale opatrně, abych se nepřevrátil. Tak, to bylo dost opatrný. A teďka se tady opravím. To bývalo tady. Jo. Tak, opraveno. Zavěs auto zpátky. To je jako úplně zpátky. A nemám ho škrábnout. No, tak to je dobrý. Přemýšlím, jestli to mám vzít tunelem zase. Ten je nebezpečnější. Nebo jestli bych to neměl vzít normálně. Jako po silnici. A kudy se vyjíždí do toho tunelu? To myslím, že tudy někudy. Tudy ne. Nebo jo? Tady to vyjedu. Vyjedu tady normálně, ne? No, tak tudy ne. Musím ještě dozadu. Aspoň myslím... V klidu. Já jsem v protisměru. Nebo on jel v protisměru. Tak. Tudy se tam jede. Tak jo, takže opatrně. Takže tudy pojedu tam, pak jsem odbočil doleva, takže pojedu doprava. Zase na tu značku by to mělo stačit. No, zase na druhou stranu, tohle je lepší už tato část mise. To je vůl. Ale je lepší v tom... směru, že já se teďka nemusím vracet, ale můžu se opravit až tam zase. I policajti mě blokujou.
takže já se opravím až tam. Akorát tam budu muset najít opravnu. Jelikož na tom třetím ostrově jsem opravnu neviděl, nikdy jsem ní nebyl. Myslím, že ne. Ale viděl jsem ji akorát na tom závěrečným pohledu, když jsem dohrál hru. Tak tam byl záběr a bylo to tam napsané, ale vůbec nevím, kde to bylo. Jenom tak tuším, že to bylo někde v oblasti té nemocnice, ale může to být lidi úplně na druhé straně. No, takže... jsem tu. Teďka mise najít lakovnu. Já to teda zkusím k té nemocnici se podívat. Tady asi lakovna nebude, nebo by byla někdy zapadlá, tu bych nenašel. To takhle zkratkou. Tady jsou nějaký rekreační domky, tam nikdo nebude lakovat. Nebo zrovna to tam bude, že jo? Jede to dobře. Tak, a tady musím někde koukat, kde je napsáno Pay and Spray, nebo něco takového. Na baráku to bylo. Tady to asi nebude. Tam něco vidím, nějaký nápisy. Hele, tamhle to je. Takže tam zajet někudy. Co? Tady něco je. Jo, aha, tady mám schánět ty auta. Jasně. Teď mě to nedovoluje, protože jsem v misi. To jsem ani nechtěl, jsem jenom koukal dozadu. Takže tam musím se nějak dostat. Svítila ta bílá cedule. Tady, tamhle už to vidím. A tady byl nějaký vchod. Tady. No. Zase takový úzký vjezd. Tady na tom třetím ostrově mají hrozně úzký vjezdy. Nesvítějí světla skrz. Tak. Teďka opatrně to zavíst, kde je východ. Šimaria. Ono stačí opravdu to jenom škrábnout. A tak to ještě bude složitý. Tak znova. Kolik mám? 5200. No to nic nestojí, jo. Zadarmo lakujou, dobrý. Tak já budu muset zajet zase na ten druhý půlostrov. Mám takový dojem. Zase ho vrátit tam, kde bylo. Takže opatrně, ani škrábaneček tam nesmí být. Lampa mi to vysvětlila jasně. Ne, že bych to úplně ovlivnil, protože někdy se ty cizí auta tak splašej, že mám prostě smůlu. No, teď už by to mělo klapnout. Sakra, tohle nemám dělat. Co kdyby to auto se rozběhlo ke mně? Rozhodlo, že zahne. Tak bych mohl jít zase zpátky. Tamhle už to je, tam už to je za rohem. Úplně opatrně, co nejopatrnější. Ještě celý musím obět ještě. Či obloukem obědu tady to auto. Co tohle to? Někam zatáčet. No, jako blázni jezdí do té zatáčky. Jsem to mohl tady vnitřkem, to bude bezpečnější. Ale ne, dobrý. Tady už nic nepojede. To mě zajímá teďka, kolik za to dostanu, za takovouhle misi. Mám riskovat svůj život s bombou. 20 tisíc, no, dobrý, no. Moje auto tady zůstalo, takže jdu na další misi hned. Tady už můžu bezpečně s tím jezdit jako blázen. Nic mi nehrozí. Jo, počkat, tam bylo ještě něco, že když zmáčknu troubení a ručku najednou, takže to něco udělá. Jsem teda zvědavý. Dělá to prdlajs.
to nic nedělá. Asi skáče pod kolo. Má štěstí, že mi to nedává za vinu. Tak. Ale tady bude nějaká honička. Letadlo. Zajímavý, platinu budu vozit. To bude na čas, to je jasný. No jo. Tak teď to bude na čas. No jo. Ježišmarja. 30 platinových cihel. Já nechci mít mise na čas. Proč já? Asi já než tam dojedu, tak už budu mít polovinu času. To není moc dobrý. Vlastně zničte mě ještě. Já to ale myslel ironicky, ne abyste to dělali. Tady to střihnu tudy. Tady spadlo letadlo někde, jo. Mezi barákama. To je nějaký divný. Nepůjdou do mě rovnou poldové. Budou, samozřejmě. Ale jde po mně jenom jeden. A mně se tady vůbec nenačítá, kolik jsem jich sebral. Už to vůbec nejde. To jsem asi neměl dělat. Neměl jsem jich brát tolik. Poldo zmizní, já to odtáhnu někam. Ježišmarja. I to rozjedu a nezastavím, ne? Jo, ono je to tady kousem za rohem jenom. Polda, já mu neujedu. Tak kde je vchod? Tady, přes ručku. Dobrý. Natož tady, zatoč tam. Vylož to. 21. Ještě 9. Polda zmizel, je to dobrý. Jestli mi to chytne, nesmí. Co je? Proč to ukazuje furt tam? Potřebuji sbírat další. Co kdybych zapomněl, kde to je? Uhni. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To už je v pohodě, už tam jedu. Nějaký staživý polda zase. Zapomeň na mě. A jedu do sběru. Tě nemusí zajímat. Sklapnu. Dobrý. No taková jednoduchá mise a o 5000 víc než ta minulá. Tak, můžu honem za dalším. Kam to vedlo, tohle to? Jo, to vedlo takhle okolo. Teď by mohla být nějaká trochu výbušná mise, ne? Tam to byla ta předchozí sice výbušná, že jsem vez bombu, ale to není jako úplně to, co si představuji. Nějaká demolice, jako srovnat nějaký barák se zemí, podobně. O, to by to chtělo. No, tohle už je zničený auto, takže já to vemu tady rovně. Třeba se mi povede to přeskutit, ale já to vemu asi tudy. Tak. Nevím, jestli jsem úplně udělal dobře. A to je přesně ten problém, že teď já celou dobu nemůžu vystoupit a nemůžu dělat nic, prostě jenom čekám, až umřu. Protože hořím a přesto mám nějakou rychlost. No ale nevadí. Hlavně, že mám splněný ty mise. Tu já mám peněz. 1,5 milionu. Celkem.
Jo, a když si vemu tady policejní auto, tak dostanu 5 nábojů do brokovnice. A brokovnici. To jsem si jaký nikdy nevšiml. Ježíš Maria, se ani nestínu podívat, už jdou po mě. Tak se podívám jen, co je se třesu. Ale jako moc velká výhoda to není, protože já tu brokovnici stejně nemám rád. A když jsem minule mluvil o nevýhodách nebo záporech, co tato hra má, podle mě, což byl ten jeden hlavní, že, jak jsem teďka názorně ukázal, že nejde vystoupit z auta, když se pohybuje, vyskočit. Střílíte po policajtech, jo, to jste si dovolili moc. Tady už to nevím. Je po mně furt pojedna. A druhá malá nevýhoda, že nevidím poškození svého auta. A to je taková minimální. Tak jsem si vzpomněl ještě na jednu nevýhodu. Ale na to bych si musel vzpomenout ještě jednou, protože jsem ji zakecal, ale teďka nevím, co to bylo. Už po mně nejde. Dobrý. Takže já si vemu zase telefon. Radši se připravím takhle v obráceně, to bude zase, že někam mám jet na čas. Tak. Rumble. To už vypadá na nějakou přestřelku. Takže jediná cesta tady z toho městečka je vždycky tudy nahoru. Pokud to nechci vzít nějak kaskadérsky. Tady bych měl se odstřílet. Jsem zase přejel nebo co? Nebo je to někde hodně daleko? Jo, samozřejmě. Já jsem myslel, že to bude někde daleko, ono je to tady. Ale ty jsi gangster. No, takže budeme hrát baseball, jo? Já ale nemám baseballku. Tak kam? Jo, už mi ukazuje někam. Třeba to zařídí on, já ho jenom odvezu. To je zajímavá. Eskorta tohleto. V policejním autě jede gangster s baseballkou. Budou asi čumit ty gangstři to. Nebudou čekat takovouhle věc teda. Poudavi to nevadí za mnou, je to dobrý. Tady byl krytej hammer. Tím jsem ještě nejel. Normálním jo, ale krytým ne. A no, to bude stejný, no. Sakra, co to je? To je někde dole? A jich tam hodně. Tak to musíme jít nějakou cestu. To asi není dobrý tady, hledat cestu tady po skále, to ne. To musím vzít někudy nějak normálně. Já už vím, tam byla taková ulička, tou budu muset jet. Taková hliněná. No, já jsem to tam chtěl prozkoumat, a pak jsem se na to vykašlal. Nebo jednou jsem tam, myslím, jel. Tady, to je ještě dole, jo. No, tak jsem se aspoň projel tady s tím gangstrem, aby měl výšku. Furt jenom někde ganguje. Ani se neprojede, tak tady. Nemůžeme sami dva zvládnout, navíc když já mám holý ruce. No, kolik jich tady je, pro boha. Kámoši.
vypadají jako kamarádsky, ale... Ale nevypadá to... No já nemám baseballku. Nechte mě. Zapě všechny. Udělej to za mě, a tady budu probíhat. To máme dneska hezky. Mají neprší. Ale balíček. Tak to si vemu. Ještě jeden a dostanu nějakou věc k baráčku. Zabije. Dobrý. Tak, pořádně je zmas. No dělej, nekoukej na ně. Ježíš, on na ně čumí a nedělá. 3-1, dobře. Ježišmarja, on je všechny nechávný jenom... Já to budu muset vyřešit nějak. Jenže se nemají zabíjet. Já mám jenom brokovnici s 5 nábojmi. Já budu se zabít. Nedáváte mi jinou možnost, já vás musím sejmout a pak si když tak tu baseballku někde vzít. Když to budu dělat znova. Si takhle po vodě jdu trošku. No. Ještě mě zabijou. Pomalu to střílí, k ničemu to je a my se s tím nedá udělat. Musím si vyzvednout svoji baseballku. A než to tak udělám, tak já si rovnou... Ježíš, oni mě narodili tady. Tak si rovnou vemu vestu, abych vydržel víc. A tady je telefon, tak já si vemu misi rovnou tady ještě. Když už jsem tady, tak... A tu jsem myslím dělal a failnul jsem ji, takže uvidím, co to bylo. Teďka nemám vůbec žádný zbraně, žež to nebrzdí. Tak. Nějaká jízda s Uzinou. Přijedou nějaký chlápkové. Jo, to jsou ty experti s tímhle trabantem. Diablo Bubu. Budu řídit a střílet. Jasně, a vy se budete dívat, no. To mu říkám spolupráce. Na nastup. Zdržuje. Takže, budu koukat na stranu. A střílet. Dobrý. Tak. Lepší auto si vybrat nemohli teda. Takovouhle popelnici. Rovně už si mě, to je nějaká zácpa. To je někde daleko. Bude to náhodou někde na druhém, nebo dokonce na třetím ostrově? Vypadá to, že možná i bude. Já se teda radši podívám ještě tady na kraj, abych tam nejel zbytečně. Jo, vypadá to, že je to až tam. Takže to musím na most. A tady jsem si myslel, že tady na tom staveništi s těma červenýma traverzama, že tam byla ta mise s tím vrtulníkem na dálkový ovládání. To vypadá, že tady žádná taková mise není. Nebo že by byla třeba potom ještě ta vedlejší, že by mě tam zavedla, ale... To jsem to mohl střihnout. A já jsem to nestřih, takže... To budu mít delší. Tady to nemůžu střihnout. Tady to můžu střihnout. Tamhle to gangsterský hnusný... Pardon? Auto jsem chtěl ukrást, to by mělo být ty tlumiče speciální. Tak kudy se tam... Tudy se tam nejede. Sakra. Jsem se ztratil.
podívat tady na kraji, kde jsem vůbec. Tady to vede někam. Tudy bych to měl vzít pak doprava. A tam tudy jsem přijel. Na to vemu sem. Aspoň povozím pořádně. No, tady je kasino. Tudy se jde ale zpátky na první most. A no, mi to tam ukazuje. Asi jo, no. Já jsem myslel, že mám jet na třetí, tak dobře. No a tímhle, než tam dojedu teda. Vem to prostředkem, nebo v protisměru, tady to vypadá čistý. Ale jenom vypadá, a radši zpátky. Takže, co se tady děje? Tady to vemu doleva. Doprava. Způdové ze všech stran. To nás takhle v obědu. Tak. Už tam nejsou. Zmizeli. A jeli tam noví. Přepoldováno normálně. Ono to ještě daleko. To vemu s kratkou. Když tak chvíli jsem s váma bojoval. Oni nezapomínají prostě, ty gangstři. Zabijme nějaký hustný diablos. Budeme zabíjet diaboly. Ještě bych potřeboval zjistit, jestli to budou tyhle s baseballkama. No, jsou to oni. Tady trochu pokosím. Přesně vedle. Pět. Už po mě jdou poldové. Tak já se tady asi přebarvím. Když už jsem tady. Sice jde po mě jenom jeden, toho bych se třás, ale... Aspoň to zkusím, jestli to v téhle misi jde. Přebarvovat se, když mám misi. Světla mi zůstaly venku zase. Jde to, tak je to dobrý. Nová barva. Tak, kde jste? Nějaký nevinný dědek, to není ono. Tady byste se měli motat kolem tohohle parkoviště. Jo, už se tady motáte. Tuhej, tuhej. Tady je hromada. On mi to nestřílí. Proč mi to nestřílilo? Mě už to nestřílí. Co je? Mně to přestalo fungovat. No. Mně to nestřílí prostě. Co děláš? Nevidíš, že si tady zkouším zbraně. Já musím vylíst. Vylezu. Nalezu. Proč já mám pěstičku? Já si můžu připínat rádia. No, tak já je musím teďka zajet. My se brali Uzinu. A nemůžu je zastřelit. Zkusím je zajet, jestli se to taky započítá. Co tam je ty trenkaři s tou červenou hlavou? Ježíši, já jsem je nerozjel. Zmizeli. No, rozjel jsem tady někoho, ale nevím, jestli je. Dejte mi nějakýho gangstra do cesty, tady. 9. Dobrý, 10, bere to. No tak musím takhle, no. A sedě po mně polda. Jsem si tady jenom zkoušel zajíždět gangstry, jestli to bere, tak nemusel počítat. 8531. Teď mi to užralo. Tisícovku. Došli ti náboje, píše Honzis. No jenže právě tady. Já jsem myslel, že mám nekonečno. Já už jsem takovouhle misi dělal jednou na třetím ostrově.
Tam jsem měl nekonečno nábojů právě. A myslím, že tady u té uziny taky nebyly čísla, že by to ukazovalo, že by ubývaly. Tak, když to mlaskne, tak se mi to líbí. No a to už je. Jo, ale už mám někam jet. Jsem si ani nevšiml, že by mi to něco napsalo. Gangsterský auto, to jsem ještě neukradl, tohle to nikdy. A teďka nemůžu. Jsem v akci. Takže dojedu zpátky. To je u některých. Protože v některých misích je to neomezeně a někdy mám omezenou náboj. O, to je možný, ano. Takže tady to stříhnu na most. Já jsem říkal na most, ne čelně do sloupu. Občas se mi to tak trochu poplete, no. To se stává. To je hrozný auto, to vůbec nejede. Čekor, když je kopeček. A když už se mi to rozjede, tak mě tady zase blokujou tyhle. Ježiš, co vymýšlí ten autobus. Vlastně, ještě zastavte. Já pojedu tady tím prostředním pruhem, ten je nejlepší. No, konečně klid. Tak. Komise celkem dobrá, ale to auto strašný teda. Nevím, proč tímhle jezdí gangstři, asi aby je nepoznali nebo co. Co se to je? Tak smět něco. Něco dělá. Nic. Takže tady už jsem v cíli. Parknu to tady po dvou kolech. Tak jsem jich kamarád najednou. A když už jsem tady, tak bych si mohl zkusit ukrást tohle gangsterský auto. Je to ono. Ukaž sedačky. Není ono, nemá kožený sedačky. Vypadá jenom podobně. A co tamhle to druhý? To druhý je jiný. Má kulatý světla, tohle má hranatý. To je gangsterský. To má ty tigrovaný sedačky, dej to sem. Si potřebuji vyzkoušet nový tlumiče. Jak vám to tady funguje? Odjedu, aby mě nevytáh. Někam do klidu. Třeba sem. Tak. Hele, je to ono. Můžu si snížit podvozek? Nebo zvýšit? A ještě by to mělo nějak s něčím skákat. Tam si to vejš. Čím jsem to sakra udělal? Tak teď jsem pořádný gangster. Ještě něco to dělá? No ještě. Ještě jenom zadek. Já chci ještě skákat předkem. Tady. Proč u toho troubí to teda, nevím. A je to sice trochu splašený. A jo, dá se s tím vyblbnout. Půjdu trochu v běžné jízdě. Ježišmarja. Ještě. Když budu vybírat zatáčky. Ty klávesy jsou, to je 4, 5 na numerickém bloku. A 9, 6. A přitom 6 je dole a je to předek. A teď mám vysoký kola, takže teďka to bude hrozně se kejvat. Já chci jet k tomu. K telefonu. Takže máme to k telefonu. Musím být připravený, abych to mohl takhle natočit. Takhle.
Já asi takhle, když pojedu doleva. Ano, to moc vidět nebude. Lift to asi taky mít nebude. Spíš to vůbec nezatočí. No, dobrý. Zajímavý auto. Na to, že je tak hnusný, tak aspoň má tady tu věc. Co mi to vyplo, když vylezu. Už jsem šlohnul auto. Co jsem ty nela? Yakuzu Stinger. Diabla. Ježíš, on chce zase, bude chtít, abych je neškráp, ne? To snad ne. Tak tohle to ale nechtěl, protože to je asi on. Jardý, jo. Co to má ty jiný? Svoje nechce, to je zajímavý. Kdo by to čekal? Čekat, čím si to zapínám? Ale... Já chci vysoký kola. Tohle je skákání. Na shiftem. Tak. Ať to pořádně plave, když už. Člověk si chce jenom trochu zablbnout a už je ve zdi. Co bych jel celou dobu takhle? Zvedni to. Takhle. Co bych jel celou dobu? Zkusím. Jakou to bude mít fyziku? Co to jde? Takhle, ale tu misi v životě neudělám, když tady budu takhle blbnout. Musím jít za cílem. Tudy, ale tam jsou nějaký schůdky, tam bych se mohl podívat, tam by něco mohlo být. A já tam dokonce i mám jít. Tak. Se mi nějak nezdá tohle. Co to má být? Se mám odvážet ty auta. Aha. Dobře. Takže co to říkal Sentinel? Je na prvním ostrově. Diablo na prvním. A to třetí bylo co? Rozhovory. Diablo. Yakuza Stinger. Takže toho jakuzáka bych mohl vzít tady. Ten vím, kde je. Tamhle musím jet na to správný. Tady. Srandovní věc, s tím bych si vyhrál. Tak. No tenhle už to nemá, co? Ne, ten má jenom troubení. Nudný auto. Doufám, že tady... Samozřejmě, že tu závoru opravili. Já jsem měl je tou dírou vedle. Nemám rád závory. Ještě kousek dál, tady to zahnu, ale jestli mi to zdá nějaký jiný, než to bylo. Aha, ono to vede sem, takže já jsem tam šel asi z druhé strany, nebo co? Dobrý. Takže teďka ještě ty dvě, to musím na ten první ostrov. Máme tímhle, jo. Já mám takový dojem, že jedu blbě. Přes ručku to moc nejde, tohleto. O, tak to jen tudy, než bych se tady vytočil. Mě zajímalo, proč tam bylo napsáno v těch tricích, že troubení a ručka najednou udělá něco, co se mi bude líbit. Udělá to Birdlice.
Tak a mě se tady vypnul chat. Nevím z jakýho důvodu. Jo, už se to zaplo. Tak to nevím teda. Už to zase vidím. Tak. To je zase počasí. Ale teďka se ale nebojím, brzdit nebudu, mám velký auto, takže... Když jsem tady jako chtěl trošku zatočit... No tady je ten betonový plot, který sice zničit jde, ale z minula vím, že je s ním potíž. Tak. Abych potřeboval ukrást tak tam toho. Takže se to jmenovalo. To Diablo vím, jak vypadá, ale tam ten druhý, ty jsou tady docela vzácný. To jsou, myslím, s tím pruhovaným oknem. Teďka v dešti, ještě takhle z vejšky, já vidím úplný prdlajs. Co je, teď já jsem skoro... Ale jo, boural jsem to. Trošku jsem do těch aut boural, tak jsem se trošku zničil. Jsem chtěl říct, že jsem skoro vůbec neboural, ale najednou hořím. Mněte. Pryč! Nechte mě! No já nemám žádnou zbraň. Jo, tam psali, že tyhle mise se mají dělat, než si tyhle gangstry naštvou. To nech. Dobře, tak lepší než nic. Protože pak po mě jdou a dopadá to takhle. Ale tuhle misi ještě musím dodělat. Vemu si tenhle telefon, když jsem teda tady. To prostě ještě jednu misi dám. Minimálně. Chechták, zmrzlinák, teď ho tady potkám. Předtím, když jsem ho hledal, tak nikde nebyl. Aha, ten telefon je stejně na tý druhý síni. To není. A já tady, tady. Mně se ty auta splašej, když do nich někdo střelí. Což se stalo tady tomu. Kam to vede? Nějaká zkratka. Hop. No, jsem tady. Zaparkoval jsem hezky, sice trochu... Hele, tohle zrovna potřebuji. A já to nepotřebuji teďka. Aspoň se s tím svezu. Troubí. To je trapný gangsterský auto, když to ani nemá pérování. Tady jsem mu telefon. Ježíš, to jsem dělal. To je sbírání těch věcí. Sbírání balíčku, co padají z auta. Jenže problém je, že jich tam vypadne asi milion. No tak tady musím znát naspamět tu cestu, kudy on jede, takže to neudělám teďka. To bych musel opakovat 10krát. Co tady dělá? Jau, umí natáh. Hele, čtyřkolka nějaká. Nějaký speciální auto. Teďka zrovna nemůžu. To jsem si to měl radši vzít. Než startovat tuhle misi, kterou stejně neudělám. Tady totiž, když nevím, kam mám zatáčet, tak musím jít hrozně pomalu. Pak to nestihnu. A se dokonce převrátím. 17 sekund, ono mi to sice přidává. A pak když jeden minut, tak je to asi všechno v háji. Teďka kam nahoru? No. Teď kam doprava. A teď vůbec nevím, takže asi sem. Ale zase slyším zmrzlinák, zase! No to je na schvál. Že člověk potřebuje, není nikde. A teďka dvakrát ho potkám za jednu chvíli. Normálně podvod. Mě tady ještě odbuchnu. No, nestačí, že blokuje, a ještě do mě najede. Tyjo, to, tímhle autem ještě to sbírat, jako po dvou kolech. Mě odprásknul dřív, než já to zkazím, takže... Tady je pruhovaný auto se střechou, který jsem potřeboval.
Teď už jsem jeden minul. A nemůžu se pro něj vrátit, protože to bych nestihl. Já to nestihnu ani tak, že jo. 8 sekund. Tady zase jiný gang po mně jde. Kam? Kam? Sem ne, no. Takže doleva ne. Nebo to už bylo všechno? Takže kdybych ten jeden neminul, tak bych to už měl? Tak to bych mohl zkusit, když se mi to teďka docela vedlo takhle. A to ještě jednou zkusím. Musím za telefonem. Zastav! Uteč! Teď to jsem. Rybák? Gangsterský auto, to jede dobře. Sice to jako gangsterský auto vůbec nevypadá, ale je to tak. Teď už tady ta dodávka, teda ta dodávka, co to kecám, dodávkou jedu. Ten jeep nebo co to bylo, ta čtyřkolka, tady nebude. Už ji tam nevidím. Tady za muziku. Oni po mně jdou! A dodá... ten jeep tady není. Nebo že bych byl na druhé straně, ne? Je tam, tamhle. Já se ho vemu. Tohle obejdu zatím. Nesejmou mě. Ještě po mně jde furt. Speciální auto, tím jsem ještě nejel. Ježíš, poldové po mně jdou. Já se ho dám asi do garáže. To se hodí. BF Injection. Tady v tom stejně nemůžu sbírat balíky, tady v tom počasí musím počkat, až se to trochu vyčistí. To je hrozný bordel. To má, nic nevidím. Takže to využiju k tomu, to je do toho bázen. Je to docela velký, ale teda jako. A dobře to brzdí. Ještě bych potřeboval najít jeden balíček, aby se mi tady objevila nějaká zbraň. Tady máme jenom baseballku, která se mi sice do budoucna bude hodit, tak já si ji vemu. Vem si ji. Tak. To uložím. Tak. A teďka bych odstartoval tuhletu misi. Já si to auto tady nechám radši. Pro jistotu, kdyby náhodou bylo potřeba. Stejně jako toho neprůstřelného Hamra, který opravdu prej je neprůstřelný. Jsem si nechal v garáži ve druhém městě a už od té doby jsem na to nešáhl. Tak tady zůstane tohle auto. Ale já to věděl, že na něj už nešáhnu. Tak je tam, kdyby ho potřeboval. A druhý je tady. Že tady ho nevyužiju, protože tady mi dají tu dodávku. Co? Jde po mně? Hele, nech to! Doufám, že zmizí. Že po mně nepůjde dál. Takže to můžu odmáčknout. Jo, má štěstí. Tak kde je ta dodávka? Už po mně jde zase nějaký, jsem tam zahlíd. No jo. Jsou jako umanutý. Přeskočím to. Jo. A už jsem si vzpomněl, co byla ta nevýhoda druhá. Ale teďka nemám čas to rozebírat. To bylo akce během toho, co člověk střílí. A teď se musím soustředit na balíky a žádnej neminout. A ještě to stihnout. A nejvíc to závisí na tom, jak mě tady budou blokovat tyhle ty auta. Takže doleva. Ne, že bych si tu cestu... Pane bože, proč? Já jsem musel jet rovně, kdybych zatočil, jak se převrátím. Takže teď už to nestihnu asi, ale ještě to zkusím. Vzít druhou stranu, dobrý, ale sebral jsem to. Tady to bude doleva. Zase, když už to trošku znám, tu cestu, tak by to mohlo trošku ušetřit, ale jsem hodně ztratil. Co dělá? Co dělá? Musím trošku ubrat, nesmím jít na plný kotel.
to rozjel nějak moc rychle, já dokonce ani nesmím už zrychlovat, tenhle jsem minule minul, nebo nějaký tady v tomhle úseku. Kam teď, doleva. Člověk nesmí pořádně jet, nesmí pořádně zatáčet, to je strašný. Tak a tohle? To není poslední. Tak kam to sakra mám jet? Tady to vede. 4 sekundy, 3. No to ještě není konec, já jsem si marně myslel. Naivně, že už to bude hotový. To není možný. No takže jsem jenom další. Aspoň vím, že to vede dál. No takže další minuty, 2, 1. Konec. A ještě mi to chytne. Oh, hrůza. A ještě mám to auto tak zničený od toho, jak do mě střílej a ještě občas bourám. Že nakonec největší problém nebude to, že bych to nepozbíral. Ale bude problém to, že mi to bouchne. Rozhovory. Sleduj stopy. Díl 1, 2, 3. Sbírej je po cestě. To mě někam zavede. Takže já třeba všechno nemusím sbírat. Ono mi to jenom dodává čas. Že bych to zkusil ještě jednou. Já nemám rád na čas věci. Asi já se spíš vydám na ten druhý ostrov. Zase zmrzlinář. Třetí v jednom hraní. Je to možný. To je naschvál, co ze mě dělá srandu, on už ví, že ho mám. Tak si tady bude jezdit. Sakra. Ujel prst. Jsem to trošku narval do zdi. Říkal jsem, že udělám ještě jednu misi, tady ty balíky zase. Jsem si je zase zkoušel, tak zase jindy. Tady si vemu ten telefon. To je kradení těch aut. To zase taky nevím. Já si pojedu na třetí ostrov rovnou a nemusí to tam nějakou tu misi, protože tady bych musel zase zpátky, tady po mně budou všichni střílet, zabijou mě. A je to taková roztahná mise, když musím krát ty tři auta a dovážet je sem. Takže já to vemu až na ten třetí. Dělám si takovou výšku. Trochu přes ručku, tak. Zatroubím si. Pérování nemáme. Tady jsem si mohl ukrást rychlejší auto, ale tohle docela jede na to, že je to taková popelnice. Co to tady zase za zácpu? Hele, tohleto auto je vzácný. No, ho tam nechám. Já jsem chtěl ještě ukrást ty speciální auta od výstě na ten, do toho Portlandu, na ten jeřáb. Taky musím ještě zkusit. Takže teď po misi půjdu s hasičema třeba, nebo se sanitkou, nebo s policajtama. Do Portlandu, tam je odevzdám, abych viděl, co se děje. Takže tady ten telefon je zase úplně na dalším, na tom nejdelším konci tohoto ostrova, prostě na druhé straně. Abych si mohl přesednout. Asi přesednu. Aspoň zjistím, jestli je tohle ten infer... Ne, tohle nebude inferno, to je nějaký moc kulatý. Čítach. A ten chtějí tady do garáže. Hele, tady něco je. Polda jde po mně, tak už po mně nejde, tak. Já to dám do garáže, když už jedu cestou. Tohle asi není moc obvyklý auto, zrovna. Ta garáž byla někde tady nahoře. Když jsem se tady rozhlížel a hledal jsem lakovnu. Tady je nemocnice. Tady jsou policajti, tak já se podívám ještě nahoru. Myslím, že by to bylo až úplně nahoře. Tady to nebude. Tady
to není, tady byla ta mise, ale další podplácedlo. Tak tady, že by to bylo, tady to bude, myslím. Jo, tady je to. Odevzdám auto. Tak. Daj mi za to prachy, kolik mám? 36 tisíc. Asi litr mi za to dali. A tohle všechno tam mám odvozit. Taxi, kuruma. Co je tady? Hele, BF Injection, to, co jsem si dal do garáže zrovna. Landstalker, Maňána. A to je třeba tohle ne. To je, myslím, Blista, to jsem měl dovíst na ten první ostrov. To nechci. Přijďte sem něco, co zrovnou tam šoupnu. Ne, to taky nechtěj. To je Rumpo. No, to jsem zrovna chtěl kuruma. Ale nechci. Nevím, co to je, ale to jsem vozil tam. Nechci. Co se tady mydlíte? Já se tady můžu mydlit. Dětka tady bije, gangster. Proč běž dětka? Hele. Ne, to asi taky nechtěj. Maňána. Jo, to chtěj. Tak dobrý. Tak se mi to líbí, když to jde takhle rychle, že jo? Když to dolezou rovnou. Dokončí seznam a dostaneš zvláštní odměnu. Co ty tady troubíš, jdeš do garáže? Pojď sem. Jseš nějaký to Idaho, ne? Esperanto, to určitě chtějí taky. Já jsem ten seznam sice moc nečet, ale je to takový auto, který jsem ještě nikam neodvez, tak sem jdeš. Tak. Pak tady máme dál. Co je tohle? Ten Trabant. Tento taky chce. Peren. Perenial. Co mi to bereš? Vždyť tím ani neumíš jezdit. Dej to sem. Prosím tě. Doufám, že už to přešlo, ono to nepřešlo. Ježiši, to je Parchant. Já tě zmasím. Pojď sem. Krást mi moje ukradené auto tobě, to teda ne. Nech mě. To je Parchant. Dobře, chtěl jsem tě nechat bejt. Tak, ještě tě okradu. Dej sem ty prachy. Tak. Oni ho jdou oživit. To přepůlilo. To už nezachráníte, když oni ho oživili. Ale už se uklidnil, už po mně nejde. No, je tady toho ještě dost. Ještě aspoň jedno auto bych tam mohl šoupnout, který mi přijede sem. Tohle by, že by to chtěli. Jak se to jmenuje, tohle Naked? Jo, chtějí ho. To, co se nejvíc kej... Tak ale tyhle lidi jsou divní. Oni ty svoje auta nechtějí nechat bejt. Tak. Jehe, policajti. Ahoj, to nic. Tady jen tak leží. Opaluje se. Sežrali mi to. Takže co tady máme? Kurma, taxi bych tam mohl šoupnout. Sentinel, Stinger, Stallion. Kebí. Ježíši Maria. Tak jsem zastavil přes cestu, no, to se stává. Dopryč. Kam jsem to vůbec šel? Za telefonem. Musím odejít od těch policajtů. Tohle doufám nechtějí ti. Podle. Sakra. A chtěj to, tak to tam jedu. Já se tady schovám. Taková obří garáž. Pryč. Pryč, pryč, pryč. Dej to sem. Mi zdrhnul. Tady to, sice budu muset vycouvat. To je kuruma, to taky chtějí. Musím do garáže. Poldové. Ježiši Maria, oni mě ztratili a hned už mě se mají. Se tam někam zasekli, tamhle do té uličky, mám takový dojem, jak tam slyším, jak tam bourají. To pravda? No jo, pryč, pryč, pryč. Hele, taxi. Je to normální taxík?
Tohle je ten starý. Aha, Kenny, tak... Ježiši Maria, to je zase nějaký odvážný taxikář. Stůj. Neujel. Jde to sen. Pryč. Za telefonem jsem chtěl jít. Ještě jsem tam mohl šoupnout ty dva taxíky. Je, tohle má zase náhod na zadek, kouže to. Ještě, že neprší. Tak. Tak už je zase klid. Ještě sice po mně jdou poldové, ale ty teďka ztratím. Už zase klid není. To jenu tady tudy. To zdá jako lepší zkratka, než to objíždět. Ale chtěl bych po kolech trošku. Ne, postřeše, ne. Pryč. To nevypadá dobře. No, ani mě to neškráblo. Tady budu muset trochu spadnout. On jde po mně ještě polda, furt. Nestůj. Já jedu. Někdo tady... Polda. Ztrať mě. Já musím pryč. No to kohářská marva. On prej neumí přes zítku. Tak. Telefon, já si rovnou vemu telefon, to mě zbaví poldy. Ale životnost. Když udělám 10 misí za sanitku, tak dostanu životnost k baráku. To bych taky mohl vyzkoušet. Hele, polda zmizel. Dobře, takže ještě zkusím misi, pak musím keřábu. Pak bych chtěl zkusit misi se sanitkou třeba nebo s něčím. Je to hrozně moc. Jo, to je tohle s tou baseballkou. Mám baseballku? Já už zase nemám baseballku. Si musím jít sebrat. Kde mám domek? Teďka zase nevidím, kde mám domek. To snad najdu. Jestli mám domek tady dole nebo nahoře, ani nevím. Já nevím, že bude nahoře. Tady jsou nějaký garáže. Nebo že by byl tady dole. Já nevím, kde bydlím. Já potřebuju tu baseballku. Já to takhle neto. Nemůžu udělat. Tady můj domov není. Se podívám ještě nahoru. Tady to, tady bydlím. Dobrý. Takže bydlím nahoře. Už to budu vědět. Tak si mám baseballku a to mám umlátit. Abych potřeboval právě tu vestu, ještě jsem si nevzal. Se bych si pro ní neměl radši zajet. No ona je dokonce baseballka i tady u něj. Jsem si minule nevšiml, protože jsem zastavil tak blbě, že jsem na ní neviděl. Rozflákat nějaký lepky, to je hezký, ale to bude moje lepka rozflákaná. Já potřebuju... No tak já to zkusím bez té vesty, no ale nevím, nevím. Ne, stůj. Bože. Tak. A takhle blízko od toho telefonu, tak když to filmu, tak to nevadí. Že já se zase objevím na tom jiném ostrově. Což by taky nevadilo, protože tam chci udělat tu misi s tím jeřábem. Takže baseballku mám připravenou. Nevím teda, jestli tohleto vyjde. Takovou armádu, když on nic nedělá, jenom jako. Jako nevadí, že je zabiju. Sice baseballkou, ale stejně je zabiju. Armáda. Jo, tak to šlo dobře. Hromada mrtvol.
Ještě je trochu properu, tak. Tak dobrý. To bylo celý. Ale tím jsem ještě nejel, jak jsem říkal, tak si tím pojedu. Ježišmarja, ona je to nějaká mise. Sbírání balíků, že jo? No jo. 20 kontrolních bodů. Šplhat tady po skále. Přidá 15 sekund, takže je to zase na čas. Je to sakra. A nebože. To nebudu dělat, to bych musel mít naplánovaný, kudy všude mám jet. Když tady je to evidentně dělaný na to, abych tady šplhal po skále. Tak to musím přesně vědět, kudy. Takže to bych stejně failnul. Já to teda odstartuju a nechám si uběhnout čas. Vemu si další telefon, jestli tady bude. I když já jsem říkal, že jsem chtěl sakra. Je tady? Ale on už tady není telefon. Jo, je? A nějaký jiný. Ten na mapě se to neukazuje. On zvoní, ale neukazuje se. Uvidíme, co to bude. Ještě se na to aspoň podívám. Ježišmarej, to už bylo. Nějakej bák, ne? Tak to nebudu opakovat. Furt dokola. Nic. Jdu na svůj první ostrov, jo? Tudy se tam ale nejde. Ukradnu si nějaký to speciální auto. A šoupnu ho pod jeřáb. A chtěl jsem říct ještě teda ten jeden zápor téhle hry, na který jsem si konečně vzpomněl. A to je chování toho hráče, nebo toho člověka, kterýho hraju, při akci nějaký. Když střílím. Tak je hrozně blbý. Hlavně u té brokovnice je to nejvíc vidět, že když s ní vystřelím, tak on je prostě paralyzovaný, nemůžu se hejbat, nemůžu dělat nic, dokud on znova nenabije. A i to střílení je takový hrozně pomalý, že on než namíří s tou brokovnicí hlavně, tak to je hrozný. Hrozně to zpomaluje a blokuje. A když to takhle vystřelím na někoho, tak pak tam pár sekund stojím a nechám do sebe střílet, protože nemůžu nic dělat, on prostě jenom nabíjí. Moment, něco napadlo, jestli tohle nechtějí do garáže, Patriot. Nechtějí, to chtěli myslím v první garáži. Takže to je taková věc, která docela ovlivňuje tu hru a je docela taková nepříjemná. Ale zase takových akcí, kde by se tolik střílelo, tam není, takže... Chtěl jsem zbalit prostitutku. Na to si asi budu muset vzít nějaký jiný auto. Tohle jsem si mohl vzít. Ale mě takhle z vejšky ani nepoznám, kde je. Tak, vemu si tohle auto. Na to zbalím každému. Co to je vůbec? Bude to zase ten číták? Infernus. No, já ho dám asi do garáže. Musím ho dát do garáže. Myslím, že ho chtějí teda. Doufám, že ho chtějí. Jestli ne, a pojedu tam zbytečně. Jede dobře. A mohl bych zkusit zajet policajta. Ne, to ne, nebudu dělat zase blbosti. Jestli by mi otevřel tady ty dveře, když v tom jsem. I když vlastně to můžu vyzkoušet, když ono se to zamkne a nepustí to tam ani mě, tak to můžu vyzkoušet, až se teďka z toho půjdu líst ven. Jestli to dělá ten každý Infernus, anebo jenom ten jeden speciální z té mise. Tak, už jsem tady. Tady to šoupnu do garáže. Vyzkouším zamykání dveří. Tak, takhle zastavím, vylezu. Teď už by mě to nemělo dovolit vlíst.
dovolí. No, tak to dělá jenom ten speciální. Ještě taxíka bych tam mohl dát. Ten je taky docela běžnej. Tam by se mohl přijet. Haló, taxi. Nechce se mnou. Tady půjdu takhle, abych viděl dolů. Abych tady viděl více. Hele, něco žlutýho, je to taxík? Je? Novej taxík? A pak ještě potřebuji starýho taxíka. Takhle, tady jsem se tu vozí mnohem líp než na tom prvním ostrově, když je to takhle u silnice. A ve voze mi to až pod nos. To je pohodička. Tak, a ještě toho starého taxíka. Takhle na dálku. Nic poznat není. Oni ty auta zmizejí vždycky. Ale už jsem se lék. Něco žlutýho jede. Už se bojím, že je to taxík. Novej taxík, ten nechci. Tam taky novej, to už vidím. Samý nový taxíky. Nechci starý. Já si sám na to vykašlu. Nechtějí mi dát starý taxík. Minule jich tady jezdilo. Šmarja, to byla rychlost. Jsem si ho chtěl ukrást, že s ním odjedu. Tohle je pomalý, s tím jezdit nebudu. Tamhle bylo něco žlutýho, že to už vzalo za kopec a jsem se otočil, takže už je to v tahu. Teď to sem. Ježiš, já tady musím stát. Tak aspoň tohle. Zase to kejvací, to nechci, s tím se vybourám. A furt lepší než nic. Tohle mi dej. Jedu pryč. Tak. Takže teď odvezu, chci odvést speciální auta na jeřáb. Nebo aspoň jedno, abych viděl, co se stane, jestli se něco stane. Tam bylo nějaký speciální žlutý auto. Takže kdybych to vzal tunelem, tak tam budu možná rychlejš. Takže než bych našel, kde je tunel, kudu... On je tunel tady, aha. Teprve teď mi dochází ta mise. A radši to jemu tady tudy, kudy to znám. Trošku. Než abych jezdil tunelem a věl, kdo ví kde. Tak, tady to vemu rovně doprava. Atakujujem. A tady to vemu do prosti směru nejdřív, protože tady je prázdno vždycky. Dobrý. Jsem se jenom díval za sebe, jestli za mnou něco najede. Originálním způsobem. Mohl jsem použít zpětný zrcátko, ale to dělají amatéři. Takže tudy. Tak. Teď bych si mohl skočit tady na tom skokánku, ale já nemám rychlý auto. Ale stejně si skočím, protože se málo kdy naskytne, že tudy mám cestu a nemám žádnou misi. Tak musím rovně. To se nevíde. Ještě to musím vyrovnat. Ještě. Tak a hop. Dobrý, zpomalený skok, tak se mi to líbí. Sice ne moc daleký, ale já jsem ani nespadl, tak je to dobrý. Dostal jsem nějaký bonus, musím si nestihl přečíst jaký. A teďka potřebuji ukrást speciální auto. A to vemu tady k nemocnici, hodím tam sanitku, to bude stačit. Když tady můžu vzít ty poldy, jestli nemají zamklý auto, a případně bych mohl vzít ty hasiče, ty jsou tam až vzadu. Ale bude stačit sanitka, mám tady žádná, jo, parkuje. To je taková nejbezpečnější. Ona je zamčena. Jsou parchanti, oni zamykají sanitky, co to je za svět?
No, tady to nechají odemčený naštěstí, takže jedu. Takže autem, policijním. Ale na tohle auto asi prostitutku nezbalím. To asi, to bych se teda divil. No. Špatně tudy, tak. Tady na jeřáb zahnu. Už ho vidím tamhle v dálce, ale to asi není on. Tak. A tady bych to někde mělo být. Tady. Bere to. Kam ho dá? Na loď? Asi jo. No, takže on to asi byl ten jeřáb. Ale já nemůžu koukat vejš než takhle. Mě zajímalo, jestli se otáčí. A já se tam nedokouknu. Tamhle to je jiný, ten vzadu. Bych řekl. Ten končí. No, veze, veze. Už by ho mohl pustit. Dolů. Tak, naval prachy. 1500. Dobrý, no ale teď já bych si ho chtěl vzít. Takže fakt to nejde, já musím tam... Hele, tamhle je Vesta. Fakt musím odvíst všechny, splnit to stejně jako s tou garáží. A až když splním všechny, tak si je potom budu moc brát. No to je blbý, no. No ale mohl bych to zakončit speciálně. Ještě chci zbalit prostitutku. A pak bych mohl zkusit... vyvolat tank. Ahle, s tímhle si to teda uložím. Ještě než začnu blbnout. A rovnou bych ten tank sem odevzdal, jestli se mi to povede, ale to se mi asi nepovede ukrást. To nebude tak jednoduchý. Tímhle tady teda jezdit nebudu. Když už jsem si sem natáhl všechny ty auta, tady ty normální, tak si tady vyzvednu nějaký, který pořádně jede. Třeba se kurikár, ten jezdí dobře. Takže ten jsem odvez už sem. Ne, to není to, co jsem myslel. Ježíš, já jsem myslel, že je to malý. Tohle nechci. Tímhle tady nebudu blbnout. Tak něco jiného, něco, co jede rychle. Mluvím, coach, Popelářský vůz, to ne. Zmrzliňák, samozřejmě. Jenký, jo. To bude nějaká ta dodávka. Tady není nic, co jezdí rychle. Já si musím říct něco normálního. Tady nic normálního není. Patriot, to je hamr. Aspoň něco. No, kdybych tam jel támhletím, tak už tam dávno jsem. A než tady vyberu tohle. On nemá krytý zadek. Tak. Tak kde je nějaká prostitutka? Tohle by mohla být ona. Nastup. Se vydechává nebo... Nastup! Ale možná do tohohle auta nenastoupím, možná potřebuji nějaký lepší. No už jde. No, dobrý. Nastoupila. Teďka mám zajet někam do nějaký uličky, kde nikdo není a tam zastavit. Teďka zastavím tady někam. Tady na parkoviště třeba. Tady mezi autobusy. Mám 86 životností, mělo by mi to přidat. Se neděje. Možná tady není dost klidu. Musím jinam. Takový hezký místo jsem tady našel. No to je zase počasí. Nějaký uličky, kde nikdo není. No, tak
Teďka v tomhle počasí hledat nějakou uličku, to je teda pěkný. Do rybárny bych mohl zajet. Tudy, semdle. A tam ani nepojedu, oni mě tam stejně nepustí, že jo, když nemám rybářský auto. Tak co teď? Zastavím. Jo. Životnost. Zvedá se, dobrý. Obejvají mi prachy, protože platím, že jo. Hele, ono to dají venž. Mám 104 životnosti. Tak to je dobrý. 123 životnosti, dobře. Tak teď si to uložím. A ještě naposled bych mohl, jako, než to vypnu, tak bych mohl zkusit misi třeba s policajtama, ne, asi, nebo s policajtama by taky mohla být jednoduchá, jenom zajet nějakého grázla, možná. A to bych asi nechal na jindy, protože aby to mělo nějaký význam, tak bych musel udělat 10 těch misí, abych dostal před barák buď třeba brnění, nebo životnost v případě, kdybych dělal z nemocnice mise. A ten jeden balíček jsem někde mohl najít, sakra, aby se mi tady objevila nějaká nová zbraň. Tady mám tohleto, jo. Dobrý. No, takže tohle si uložím. No a pokračovat budu asi zítra, že bych zkusil tady ty mise s těmahle speciálníma autama a zároveň je odvíst i na ten jeřáb. Jo, já jsem chtěl ještě zkusit ten tank vyvolat. Že na to bych taky potřeboval aspoň nějakou zbraň. Protože vyvolat to, aby po mně šli všichni poldové, no to taky není lehký. Oni mě dřív zabijou, než já to udělám. No, takže na to se podíváme až zítra. Nebo příště někdy. Takže čau.